Hej, to, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Takže, zdravím všichni, kteří koukáte na tady to videjko na YouTube. Tohleto videjko je jakoby natáčený na streamu, protože, jak asi víte, za chvilku maturu a nemám teďka hrozně moc čas dělat videjka. Takže to uděláme takhle a podíváme se v tomhletom videjku. Tady na tenhle ten bundle, kde je Mauerbrecher a tadyhleto VKčko. Psali jste si o ty tanky, chtěli jste nějaký názory, takže vám asi tadyhle řeknu, zdali se tenhle bundle vyplatí. Jestli se vyplatí investovat 5k, 6,5 respektive 8,5 tisíce goldů a zahrajeme si bitvu jak s tou Vekou, tak s Mauerbrecherem a koukneme nějak na to. Takže nejdřív k tomu Mauerbrecherovi, protože to je hlavní hvězda toho bundlu. Za 5 tisíc goldů respektive 6,5 tisíce, kde dostanete zajímavý animovaný kamo. Nevím, ten tank se za mě prostě nevyplatí. Jako, je s tím prdel v no gravity módu, protože s tím můžete ramovat v osmičky a teda. Ale pokud opravdu nejsem milovník mauzu a takovýho, tak je to nudný. Musíte se s tím umět úhlovat. V momentě, kdy se neumíte úhlovat, tak vás probíjí každej. Jste jenom pojízdnej 2000 HP, takže hodně bych zvážil, jestli ten tank jako potřebujete. Ten dražší bundle, tam máte i nějaký pětinásobky, máte ty tanky vybavený. Máte to druhý kamo na to VKčko, který je docela hezu. A to kamo vypadá takhle. Je to tady to kamo, akorát na tom VKčku, takže se nějak zkuste představit, jak to na tom vypadá. No a to VKčku už je ale jako inačí kafe. Tenhle ten tank dostal teďka v posledním patchi buff, dostal buff engine poweru o 100 koní, takže je docela dobrý. I předtím byl dobrý, je to v podstatě VKAčko posazený na sedmičku. Ten tank byl taky nazývaný Tiger 3, protože to byl třetí koncept Tigra. A tak nějak. Ten tank, tohle to je takový, je to hodně podobný playstyleový jako právě VKAčko, vlinej na VKKáčko. Znamená, jste pohyblivý, jste sice heavyná, ale nejste úplně moc heavyná. Dá se to hrát jako metko, máte dobrý dělo. Dobrý DPM, 2000 DPM, pěkná pene, takže tank rozhodně dobrý, o Mauerbrecherovi už tady na kanále nějaký videjka mám, myslím si, že i streamy, takže k tomu se nějak moc víc složitě vyjadřovat nebudu, protože si to můžete dohledat v jiných videjkách, s tou Vekou mám taky nějaký videjko, ale už je zastarelý. Takže dáme bitvu, dáme bitvu s každým jedním tím tankem a ukážeme se, jak fungujou na bojišti. K vybavení. Na VKčku, na tom sedmičkovém vozím, tady ten ammo setup, tady ten setup vybavení, systém doručení doplňků bych tam teďka dal zpětně, takže to se jenom změním. Samozřejmě adro kvůli rychlosti nabíjení, tohleto kvůli gun handlingu, vylepšený moduly, já to tam mám z části kvůli menšímu damage z ramování, což je fajn. Lepší hápka, nástroje, optika, akcelerátor, úplná klasička. Máte spoustu munice, takže si můžete s tím ammo setupem docela hrát. Vozím tady obě žrádla kvůli DPMku a velký palivo. Na Mauerbrecherovi je ten vybavení setup úplně stejný, když na to tak koukám, úplně stejný. Asi bych to takhle vozil. Můžete vozit asi posílený pancíř, ale nevím, mít přes 2k HPček na 8 je cool. Ammo setup u Mauerbrechera, opět máte spoustu nábojů, v podstatě nemáte šanci vystřílet za celou bitvu všechny náboje, takže tam můžete mít docela dost héček, protože ty héčka mají samozřejmě 600 alfu, že jo, německý 128 mm dílo, takže to je cool. Vylepšený paliva, respektive obě paliva, vylepšený paliva, i to standardní kvůli pohyblivosti, páč, tenhle tank je strašně pomalej. Ještě k dělu Mauerbrechera, je to v podstatě totožný dílo, co má VK 100, to znamená 220 AP pene, 260 CR pene, nemáte DPM, nabíjte dlouho. Ale to dělo na to, takhle, ten gun handling, když doměříte, docela trefujete, jako není to nic jako úplně, nevím,
ale na to, že to je 128 mm dílo na Super Heavy 8, tak je to docela v pohodě. Dáme si bitvu s VKčkem, pak si dáme bitvu s druhým VKčkem a třeba na tady tu 4503 jsem osobně hodně zvědavej, protože jsem ho strašně dlouho nehrál. Tak, co vyčet, kupovali jste tenhle bundle, nebo vůbec, nebo plánujete, nebo jak? No. Osmičkovej MM. Čus, Fildo. Osmičkovej MM. A já budu hrát asi? Já mám hroznou chuť hrát jako vlevo. Já mám chuť hrát vlevo, no, já si budu hrát vlevo. Já absolutně nevím. Ten tank, co se pancíře tohohle tanku týče, pancíř je dost slabý. Vrchní plát obamcuje nějaký šestky, sedmičkový metka, ale ta věž je weak spot, je to v podstatě stoková věž King Tigra, která, jak všichni víme, tak je jako velmi měkká. Takže jako jo, sem tam něco obouncujete, ale že by to bylo nějak jako zaručený bounce, že byste mohli hrát na armor, to se rozhodně dovolit jako nemůžete, no. Ale tady je vidět docela tu DPM, 5,3 reload, 230 alfa, to si myslím, že je velmi v pohodě. Musím tady nastřílet těch tanky. FCMko s jeho penem nebude mít vůbec žádný problém mě probíjet. Takže tady vidíte, že FCMko mě spalo kam, do věže, pak ještě někam, bůh ví kam. No. Tak. Kolik mi chybí tanků? Asi 10? 10 až 15 tanků mi chybí. No já teďka asi, jediné co reálně můžu dělat, tak je najet na to VZ to. A využít toho DPMka, nabít si prostě adro a zmlátit ho. Si taky nabil adro, taky ho to napadlo, no. Tak a naštěstí jede dolů, to znamená, že já tu můžu za free i furt bait. Škoda. Škoda týhle rány. Možná bych měl na to VZ to najet. Sesekat to. Tečeme 0-2, což není úplně pok. A zůstanu nahoře asi. I když zůstanu ještě tady, počkám na tom rohu, jestli to vezo to nějak nepíkne, někde píkne. OK. Teďka nějak přemýšlím, jako jak to ti animáci vlastně chtějí hrát. Jak to já vlastně chci hrát, ale tamhle mají ISko, který vypadá, že je AFK, nebo prostě... Ne, asi nebude AFK, jenom absolutně mimo dění. Je blbý, no. No teďka musím zmlátit na DPM. Může ten Cairn, to je nemilé, nemilé. No. Tejknu ještě tu ránu, teď se pokusím zabít. To se mi povedlo, Pac-Man. No, ale teďka jsem na ránu od toho Cairna Arvona. Což je docela jako nedobrý. Čekám tady, jestli pojede nahoru ten Cairn. Já bych měl pomoct asi tomu Tigrovi. Rána. Teď musím ujet, protože on mě může zabít. Jo, musím si dojet pro tu 43, no. Jako oni mají ty tanky strašně nastřílený, ta naše 34 to ještě může potahat docela. Dle mýho skromného teda. Uvidíme, no. Já nabourám jak Pepeka. Naznačím, že jedu nahoru. Tak. Jo, tadyhle prostě 43 kam mě střílela. Na upper plate. Na bok, buvíkám. Vyhráli jsme. Docela pohodinda. Nepředvedl jsem tady jako žádný úplně extra playe, ale jako ukázka toho tanku, to myslím jako stačí docela, přece jenom je to sedmička. Jak říkám, nehrál bych to úplně jako heavinu, není to jako heavina, nemáte armor, spíš jako míň obratný metko, support tank, něco takového bych jako vymyslel, no. Mauerbrecher, to je prostě mím, ten tank všichni znáte, dáme si s ním jenom bitvu, protože... Mě všichni chcete vidět trpět a tenhle ten tak nemám o 100 kony, takže jedna bitva se vždycky počítá.
No. A tady mám normálně chuť jít do města. Mám chuť jít do města, ale neudělám to. Pojedu ke kostelu. Čus, Ivo, drevičko. Schumacher zarostou vekou, true. Teďka si představte, že bych měl... Já jsem i přemýšlel, jestli ten bundle jakoby koupit znova, i když ty tanky mám, abych měl ty... Abych měl ty kamufláže, jo. Vysral jsem se na to. Jako, tady bylo vidět prostě, jak strašně pomalu lítají ty náboje, úplně hrozně. Ale já, ale když jsem říkal, že mi něco říká, že mám je do města, tak moje predikce byla opět správná, protože oni mají teda full tým ve městě, jakože celý tým. No, 460 alfa se nepředvedla úplně. Jo, ale teďka se musím prostě snažit nějak úhlovat, schovat si vanu ideálně tady za nějakou překážku. Vete učko na one shot. Je docela dobrý. Zidane, díky moc krát novýho membra, pane, děkuju, děkuju. Vítej do klubíku. Škoda. Tady se urvu ráno do té 29. Vidíte, jak, jako ten kruh je velký, musíte doměřovat, hodně se vám to dílo rozměřuje. Ale když jako plně doměříte, což se můžeme nějak ukázat, se pokusím nějakou ránu nechat doměřit úplně full, takže to opravdu je schopný i trefovat nějaký weak spoty, občas. Tak, hečko do boku hrdiny nepohrdnu, 600 alfa, jak jsem říkal. Nom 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 nom. Čus Mateosi. Jak jde příprava k maturitě? Těžko. Těžko, ale I'm doing my best. Snažím se. Nevím, je to moje poslední věc, kterou musím v životě, co se školy týče, dokázat. A pak už školu nemusím nikdy v životě řešit. Takže to prostě udělám. Fuck it. 568 roll. 575 je vykřičník. Nezlobím se. Tak. Tu máš. No. Pěk na ránu, ta 29 taky. Já mám HPčka, tady můžu jet už to. I kdybych dostal hit, tak to je úplně jedno. Dohrál. Ten taky dohrál. Zítra tě to čeká, hej, tak buď v klidu, to dáš. Spirite, to dáš, drží mi palce. Je. Yeah. No tak, 3000 s Mauerbrecherem. Asi se nezlobím, asi docela v pohodě. Takže... to by byly německý heaviny. Za mě se to moc nevyplatí, já bych to asi nekupoval, ty tanky nejsou natolik zajímavý, abyste je museli mít. Ale pokud třeba do sbírky nebo vysloveně chcete nějaký docela zajímavý německý heaviny, tak asi můžete. Tenhle ten bundle za těch 8,5 guldů je samozřejmě nejvýhodnější. Pokud už budete kupovat, tak doporučuji koupit ten dražší. Takže tak. Tak jo, tohle by bylo teda krátký kecací videjkovo bundlu. Těch tanků, napište mi do komentářů, jestli jsem vám pomohl se rozmyslet, zdali tenhle bundle koupit nebo ne, případně co si myslíte o těchto tancích a můžeme zase v komentářích rozjeklit nějakou debatu. Čekněte popis videa a všechny důležitý odkazy tam najdete, Discord, Instagram, Touchgear, všechno a nezapomeňte hodit like na videjko, pokud jste nový, nezapomeňte odebírat, ať vám neuniknou žádné další videa z mý tvorby, žádné streamy z mojí tvorby, videjka, streamy everyday. Takže tak a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.